Budoucí prvňáčci dorazili k zápisům do 17 základních škol zřizovaných městem Hradec Králové. Někteří s drobnými obavami, někteří s velkou radostí. Můžu se tě jenom zeptat, jestli se těšíš do školy a co už všecko umíš? Těším. A co všechno už umíš? Umíš trošku počítat? Do kolika třeba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vedení všech základních škol připravilo pro rodiče i děti ještě před zápisem dny otevřených dveří s cílem představit školské prostředí a přiblížit nabídku jednotlivých škol. Tak jak každý rok bychom chtěli otevřít dvě první třídy. V podstatě je to dáno směrnicí magistrátu, který udělal spádové obory tak, jak jsou nastaveny a tak, jak je optimum nastavení i škol. Takže pro nás opravdu dvě třídy. Z toho už čtvrtým rokem, jestli dobře počítám, budeme otevírat jednu třídu prvních programů Začít spolu. To znamená trošku alternativní výuka proti té takzvané klasické. K zápisům dorazilo přes 1000 budoucích prvňáčků. Kapacita 17 škol zřizovaných městem Hradec Králové je dostatečná a je aktuálně naplněna na 83%. Výsledky přijetí žáka musí ředitelé škol oznámit do 30 dnů ode dne konání zápisu, a to vyvěšením registračních čísel na úřední desce školy nebo na jiném obvyklém místě určeném pro vyhlášení správních rozhodnutí.